začínali. Takže nahodíme tam moji drštičku a nahodíme zpátky FTL. Už mi chvilku ještě potrvá. Takže co jsem tam všechno vypnul? Vypnul jsem tam zvuky, vypnul jsem tam hudbu. Bych mohl možná nechat hudbu na chvilku zaplou, protože bych si rád všimnul, jestli je tam třeba nějaká nová, podle všeho by tam měla přibýt určitě. Tak, trochu stlumíme a teďka bych měl být slyšet dobře, měla by být slyšet i ta hudba. Je to tak? Doufám, že je. Jenom, když sice všichni zatím mlčíte, ale to se nedá nic dělat. OK, tak jo, nová hra, úplně nová hra. Pro většinu z vás, co jste viděli tu předchozí, tak to nedopadlo vůbec dobře, takže si vybereme nějakou novou věc. Vybereme si Zoltány. A vybereme si tadyhle Bčko. Přejmenujeme tuto loď, takže Lamí Archa byla potopena. Tak to nazveme nějak jinak. A nevím jak to háje. Proudship. Proč ne? Takže přeměníme tadyhle pány. První pán v zeleném bude jak jinak než Cordus. Je, já si můžu zvolit odstín. Hohoho. Já budu jasně zelený. Tak, abych všem dal najevo, že na mě se dá přecházet. To je pěkná kravina. Oh, co je tohleto? Zoltán Cruiser Quest. Oh. Tak, druhý. Verpaje Buddyho jsme měli, takže druhý bude Kohenat. Prohážeme tam celou naši lamice branku. Ten bude už takový jako, takový lehce tmavě zelený. A třetí bude Stáňa, Stanley, tak to necháme takhle v základní barvě. Já si musím pamatovat, já jsem světle, Kohenat je tmavě a Stanley je takový vyblitě. Dobře, možná bychom mohli ještě něco udělat, ne, už to asi stačí, jdeme na to. Data, která nesete, blá blá blá, vůbec to neznáme, pokračujeme dále. Mimochodem, pozor. Nadle mi spočinula ruka, jedna z nejlepších her na světě, která vyšla minulý rok. Pokud máte 3DSko nebo jenom DSko, doporučuji podívejte se po sérii Fire Emblem. Well, tak jo. Tady to ale vypadá. Proč zrovna první místo, kde se objevím, je takováhle hnusná, zabouřená, odporná věc? Tak, hopsneme někam jinam, hopsneme tady hned k prvnímu signálu. Budeme doufat, že to není nějaká pirátská past a vypadá to, že není. Objevil jsem nějakou blízkou lidskou těžařskou kolonii, kde se teďka rozšiřuje nějaká nemoc. Dělají tam karanténu, ale bohužel dochází tam k nějakým problémům a karanténa vypadá to, že nevydrží. Takže já tam pošlu svoje jednotky, aby jim pomohly kontrolovat dav. Pravděpodobně tam dostali lamí nemoc nebo nějakou podobnou věc. Všichni víme, jak to dopadá. Doufám, že tady na té planetě nemají nějaký svoje Fuji, nebo co to vůbec bylo za hnusnou zemi. Omlouvám se všem Fujianům. A pošleme tam teda svoje jednotky. Sice jsem je vyslal, ale zdá se, že to nedopadlo dobře. Celá ta scéna se najednou strašně podělala. Všichni ty lidé, kteří jsou šílení, strachy a infikovaní a vším možným, tak popadli svoje těžařské nástroje a vyběhli na moji posádku. Naštěstí jen tak jsme stihli zdrhnout. Bohužel to se nedá říct o velitelech kolonie, kteří jsou mi ovšem úplně ukradení, takže co se dá dělat. Takže kolonie to asi nepřežila, no co už. Určitě najdeme ještě nějaké nové. Na
narazil jsem na automatickou rebelskou tadyhletu průzkumnou jednotku, která napadá opět zase nějakou malou benzinku. Takže se vydáme jakožto hrdiný obránci bránit benzinku. A nemám dostatek energie. Crucifix, proč? Takhle, dobře, nebudu mít štíty. To není vůbec dobrý nápad, naštěstí mám tyhle ty naše super speciální zlatánské štíty, takže to by mi mohlo chvilku vydržet. Autofire je nastavený a tady takhle odřízneme, co je tohleto? To je hackovací systém, jo? Tyjo, to má dosah. Takže žádné hackování, přátelé, nic takového. Proč jim říkám přátelé? To nejsou přátelé, to je pravý opak. To by to mohlo začít řezat. Docela bych to ocenil. Super, skvěle. Tak, už nemají čím střílet, tohle necháme na štítech. Pam, param, param, a řezej. No, tak to má být. Jo, Filipíny, jasně, Filipíny to byly. Filipínci. Parchanti. Takhle mi pokazit můj sen o nadvládě nad světem. Budu si pamatovat, že až někdy budu opravdu chtít ovládnout celý svět, tak nejdřív vybombardovat Filipíny. Well, loď to nepřežila, mám jednu raketu, jednoho drona a 10 skrepu. A benzínka říká, super, díky kucí, že jste tam byli a dali mi 3 benzínu, nebo paliva, atomu, tadyhle, dali mi 3 atomy, dali mi jednoho drona, dali mi 15 skrepu a potřebuju se vysmrkat, což nebude nic pěkného. Takže vypínám na chvilku mikrofon. Já jsem zpátky, úplně úžasně jsem si to užil. Tak. Jdeme dále. A dali mi teda tyhle ty věci, jak už jsem jednou říkal, a teďka se můžeme vydat dál. A je myslím na čase, aby si pořídil svůj první energii. Protože, co? Cože? Já nemám ani obyčejné štíty. Teda, čím to lítám, taková popelnice. No. A nemám ani co bych si teďka vylepšil. Co? 100? Wow. To jako... Není to bug? Nemělo tam být 10 třeba? Fakt 100? OK. Tohle bude cesta teda. Tohle bude jízda. Skočil jsem někam, kde vůbec nic není. Tak skočíme dále. Další distress beacon, na kterém se nachází. Něco. Narazil jsem opět na nějakou loď, která je... Zase ta pirátská loď, která je zasekla mezi meteorama. My se nepoučili. Jo, minule jsem mi z toho vystřílel raketama a teďka je budu vyřezávat laserem. Úplně úžasně jsem je vyřezal úplně načisto. A byli tak nadšený, že mi dali jedno palivo, 2 rakety a 13 skrepů. Jdeme dále. Obchod. Obchod se mi nehodí, koukneme se tady nahoru. Velice dobře vyzbrojená pirátská loď se opět ke mně přiblížila a zase chtějí mého člena posádky. No tak na to zapomeňte. Na to zapomeňte a zapomeňte i na to, že byste, co je tohleto, jo, to je v pohodě, to mi nic neudělá. Tak zapomeňte víceméně úplně na všechno. Já se takhle rozříznu až, jo. 6 místností, to je slušný. Ani se netrefí. Lamy. Ale, oni to nejenom, že vzdávají, ale chtějí mi ještě dát tadyhle Hektora, což beru. Ahoj, Hektore.
Jestli to nevíte, tak Hector je jeden ze zakladatelů LAM. Sice pro LAMy udělal akorát intro a potom dost jako reklam, ale pořád je to zakladatel LAM. A proč mi tady štít už ubyl jedna čárka? Já chci víc? Tady nebudu nic dělat. A jdeme dále. Jdeme se sem. Tak, a další automatická rebelská loď. Jen tak si tam poletuje, jen tak si patroluje. To pro ně nedopadne dobře. A oni mají tyhle ty, oni mají tu hnusnou zbraň, která mi dokáže... Tohle je taková ta teleportační zbraň, která mi dokáže proniknout štítem, ne? Ne. Mým štítem nepronikne. Což ovšem neznamená, že bych ji měl nechat na pokoji. Tak. Dobré. To není. Ale to nevadí. Ty vole. Ty mě pěkně rychle obrali štíty. To už mi hoří. Zbraně už mi nefungujou, no to je pecka. To je... Takhle jsem si ho přesně představoval, tyjo. Shit. Makej, Stanley, makej. Už. Shit. Asi mi fakt asi měl nechat na pokoji a pěkně odletět pryč. Já nejsem ten člověk, který dělá různé takové ty rage a podobně, ale asi s tím začnu. Asi mi vůbec nelíbí. Herdek. No. Aspoň že tak. Jedna pitomá, blbá, hnusná, malá, odporná, robotická loď. No nic. Stanley, ošetřovna. A já, ošetřovna. Tak. A celý? Vrátíte zpátky tam, kde bydlíte. Poletíme dál, no. Poletíme sekundu do toho obchodu. Budu doufat, že tam bude něco zajímavého. Tak, narazil jsem na skupinku tajemných mimozemských lodí. Ta... Co tam mají? Nuda. Clone Bay. Zajímavé, naklonuje jakýhokoliv mrtvýho člena posádky. Mind control! Kruci, to jsou pěkné věci. Škoda, že já to nemám žádný... Škoda, že já to nemám scrap. Co používám? Používám rakety? Ne. Používám nic z tohohle toho. Takhle mi to stačí. Poletíme dál. Co je tohleto? Možné lodě. Jak to vím? Já mám vylepšený senzory. Manty si nechám zatím u štítu, sice je tam zbytečný a sice se tam bude jenom chvilku flákat, ale dokud mě nikdo nenapad, tak nemám důvod to přesouvat. Až tam na mě nějaký šulin skočí, no tak samozřejmě ho poštu a tím nakupe zadnici těma svýma lepítkama, nebo jak se to jmenuje. Takže narazil jsem opět na nějaké parchanty. Nebo ne? Ve chvíli, kdy jsem dorazil na lokaci, kde byl ten help me signál, tak jsem narazil na civilní loď, která mě zdraví a děkuje mi za to, že jsem tam přiletěl, že mají v háji FTL navigaci a že potřebují pomoct odletět k nějakému nejbližšímu depu. Tak jo, taky tam dovedeme.
to někde v příštím sektoru. A budu jenom doufat, že to nejsou podvodní hajzlové, protože potom se s nima nemazlil. Ne trošku. Tak, narazil jsem na beacon. A tadyhle je nějaká stanice, která je zaplněná opravovacími drony. Naštěstí nepotřebuji opravit. O to už jsem se postaral minule a místo toho letíme do dalšího sektoru. Vybereme si pod tou lehčí cestou, co samozřejmě znamená, že pravděpodobně zase umřu na nějakou strašně trapnou věc, jako třeba zapomenu na kyslík a tak. Tak a kam se máme dostat? Tadyhle quest. Dá se tam jít tudy? Tady, takhle, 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 takhle. Jop, to je pěkná cesta. Do obchodu nemá smysl chodit, stejně nemám žádný scrap. Takže... Cože? Už ti tu není žádný palubní počítač pro obsluhu? Fakt? Ne, není. No. No každopádně jsem narazil na rebelskou loď a teďka si dáme pauzu a už ti tu... Byl ani počítač? Vždycky tam byl počítač a tadyhle je... Tamhle je možnost na počítač. Tak já nevím, já ho tam zatím nechám. A tady budem mezi tím rozřezávat piráty. A on tam fakt nic neděláš. Zatracený šulin. Kam s ním? Ke kamerám, to by mohl pak vidět jejich posádku? Jo. Pecka. Wow. Co to bylo? To bylo divný a vůbec se mi to nelíbí. A svědí mě pořád nos do prčic. Ještě ke všemu. To určitě můžou... Co to do prčic je? Nepřátelská loď se snaží aktivovat svůj pohon. Co tohle je do háje? Jsem blízko pulzaru. What? To je ale sviňárna. Pulzary, to neznám. No nevadí, takže ono mi to tady pulzuje, ovšem mě to nic nedělá, protože jsem je zničil ještě dřív, než po mně stačí vůbec vystřelit. Mám 101 palivo, 1 drona a 17 skrepu. No a je na čase odskočit si. Půjdeme tudy vrchem. Já jsem mrknul, co mají zajímavého o obchodech. Tak, lidská loď mě zdraví. Mí přátelé, prosím, nemáte se čeho obávat. Protože tady není nic, co bych neměl. A není nic tak drahého, abych to nedokázal sehnat nebo tak něco. Whatever. Koukneme na vás, pánové. Drone control, backup battery, mind control. Zajímavé věci má. Zajímavé věci, ovšem mě úplně na nic. Protože si nejsem úplně jistý, co bych chtěl. Chain L. Dual shot laser. Vypadá zajímavě. Kurci, to vypadá fakt jako dobrá zbraň. 65, nemám něco, co bych mohl prodat. Hektore, Stanley, proč vás nemůžu prodat? Prodám zoltánský štít, to je úplně geniální nápad. Tak nic, asi z toho nic nebude. Nakupím si aspoň tadyhle palivo. Jak se znám, tak to zase rychle propálím. Rakety nepotřebuju a tady toho bohužel musím vynechat. Mě bude trápit tohleto, to se budu vyčítat. A zase mám na palubě nějaké svinuchy. Takže svinuchové, kde byste? Kohenate, ty se přesun ke dveřem. Ha, svinuchové narazili zrovna na mého tadyhle drsňáka, jo? A nejenom na drsňákách.
být drobný problém tohleto. Mi zase rozeberou kocápku. No naštěstí jsou blbí. Se musí nechat, že jsou extrémní kreténi. Protože vlezli do jediné místnosti, kde nemají absolutně žádnou šanci. Ale jich tam teda dost. A jim půjdu ještě možná helpnout. A opravíme kyslík, jo? Nebudeme dělat tu stejnou chybu jako minule. Tak, to bych... Kyslík bude za chvilku opravený, doufám. Jop, je to. Je to v cajku, vyhráli jsme válku. A já si teďka nacpu konečně jednu energii do dveří, protože už jsem to sliboval minule. A nechci udělat stejnou chybu jako předtím. Už zase? Děláte si ze mě sakra prdel? Hele, pánové. Vy jděte normálně, oficiálně, hodně hluboko tam, kam slunce nesvítí. Doufám, že se jim tam líbí, když tam nemají kyslík. Které zdrhni. Necháme je tam, ať si tam hrajou. Opět mi tady... Co? 2% kyslíku. 1% kyslíku. 0% kyslíku. Už zase. Já fakt nevím. Jak já to jen dělám? Ty. Pojď sem. Ty. Běž tam. Funguje... Proč? Co to? Doprčit! Já fakt nevím. Já opravdu nevím. Co se to kruci děje? Dobrý. Tohle to bylo jen tak tak. Já myslím, že u Mutru není díra. Je to jenom prostě tím, že jsem blbý. No, není tady žádná díra. Necháme kudlanku opravovat dveře. To určitě půjde. Začátečnický chyby. A to já mám v této hře nahraných nějakých jako 50 až 60 hodin. Teda ne na Steamu, ale... Ale celkově. Fakt jako hrozný. Ne, ty vole. Blbý tlačítko. Mě by možná měli jako fakt jako sebrat klíče od kosmický lodi. Já teďka chvilku počkám, až mi tam dojde aspoň tak 80% kyslíku. Takže. Čekáme. Aby se nenudil, tak si tady něco zahraju. Právě tady proháním Fire Emblem. Oho. Normálně 3DS-ko je taková úžasná věc. Sice většinou mám vyplý 3D, protože 3D je většinou úplně na nic. Ale ta, a hlavně strašně žere baterky. Ale tahle ta konzulka, to je pecka. Fakt lituju, že jsem se nenarodil třeba před 10 lety a nemám ji jako dítě. Protože s tím bych si užíval. Měl neustále strčený pod lavicí. Jo, už můžu? 52, 53, 54, tak jo, už by to mohlo stačit. Takže skáčeme. Skáčeme k distress signálu. Budem doufat, že mi tam nikdo nezabije. Haha, věděl jsem, že někdo padne do naší pasti. Tak jo, tak přátelé,
Uvidíme. Uvidíme, jestli toho náhodou nebudete litovat. Já teda jako nechci vám prorokovat nic špatného, ale řekl bych, že toho litovat budete. Toho budete litovat moc. Že bych mohl odpauzovat, ne? Jo, já odpauzoval. Jsem to další kulka. Tak, jde se rozřezávat? Ne, nejde. Ale za chvilku budeme rozřezávat. Už to bude, už to bude, už si brousíme laser a jdeme na to. Takže mi chtějí dát všechno, co mají, jo? A oba prý zapomeneme na to, co se stalo, ha ha ha! Trhněte si nohu. 13 skrepu, jednoho drona, jedno palivo. Uvidíme. Jak to bylo? Jedno palivo, jeden dron, 13 skrepu. Uvidíme, co dostanu, co z nich dostanu ve chvíli, kdy budou na kousky. Jednu raketu, jednoho drona a 21 skrepu. Rozhodně lepší. A letíme dále, letíme. Kudy tudy? Takhle musím. Papers, please, na 3DS. To vypadalo úžasně, určitě. Takže, narazil jsem opět... na nějaký... Tady ten maják, který tam volá o pomoc, je umístěný na povrchu nějakého blízkého měsíce. A moje signály zachytily nějakou životní formu, což znamená, že se tam půjdu podívat a půjdu zjistit, co to je a budu doufat, že tam není nic, co by mi mohlo třeba zarazit tesáky do mého roztomilého obličejíčku. Tadyhle zeleného obličejíčku. Našel jsem tam muže, který žije sám v jeskyni. Z jeho vzhledu, nebo spíš vzhledu jeho rozbourané lodi, se zdá, že tady už je opravdu mnoho let. A vypadá zdravě, ale jeho mentální stav je bohužel rozhodně... Ty vole, češtino, kam jsi se poděla? Prostě nemáme tušení, jestli náhodou není úplně šáhlej. Takže můžeme ho vzít na naší loď a doufat, že najdeme nějakou pomoc pro něj. A nebo ho tam toho šílence necháme, protože se nehodí pro něj riskovat. Já opět budu hrát toho kladěse a vemu ho na loď. Akorát, že sotva se dostal na loď, tak upadl a zdá se, že... Nebo upadl, skolaboval a zdá se, že to nedá, tak uvidíme. Možná uvidíme. Nemám ho někde tady? Nemám ho v kargu? Nemám. Tak možná neuvidíme vůbec nic. Mimochodem, co je tohle? Jo, drony, jasný. Tak možná neuvidíme vůbec nic a místo toho se posuneme sem na questovní část a uvidíme, jestli se do mě opět pustí nějaký pirát. Ne. Naštěstí to opravdu byla slušná eskortovací mise. Eskortovací mise to zní, jako kdybych nabízel sex za úplatu. Co jsem nedělal. Asi. Každopádně dostal jsem od nich 3 paliva, jednoho drona a 29 skrepu. A jdeme dále. Překoukneme sem. Už je Stanley žlutej. Uvidíme potom. Narazil jsem na Zoltánskou výzkumnou stanici. Opět tam řeší DNA, FTL cestovatelů a blá, tak jo. A zase je to past! Zase je to past! Proč se vždycky nachytám? Proč vždycky já jsem takovej ten hodnej, který si řekne jo, jasně, v pohodě, kluci, rozřešte mě, je to v cejku. He, vždycky je to past. Si to příště budu pamatovat. Vždycky je to past. A teďka jsem udělal tak pevné dveře, že přes ty snad kruci. Přes ty snad neprojdou, ha. No nic. Jo a ještě bych mohl střílet, když už jsme u toho. Tak jo, fajn. Jednu semle, jednu jim šlehneme sem a pak jim nařízneme kyslík. Wow, to je slušný rozsah. Jak se vám to líbí, co? Co mi tam hážou? Já teda jako nevím, co dělají, ale vůbec mi to nelíbí. Tak
běž tam pomoct tadyhle kamarádovi. Mě. Běž mi pomoc. Tak, dostal jsem jedno palivo, jednoho drona, 19 částic a děkujeme, že jste nás zachránili. No, tak jo, nedostal jsem od nich jednu raketu, jednoho drona, 13 skrepu a jon, intruder, dron, že mi věc úplně na nic, protože já drony nepoužívám. Takže jsme se tady postarali o posledního šutříka. Stanley, ty jsi žlutý, proč? Ty jsi zraněný nebo co? Jop, chudák byl zraněný. Já jsem ho tam nechal pobíhat s bebí. Jdeme na to ale hajzl. A potvůrku tady naši kudlanku pošleme ke dveřem. Tak. Jop, šetřím na štíty, už potřebuju pouze 10 skrepů a mám první štít. Jupí. No a vydáme se. Tady už nemá smysl, tak jdeme do další části vesmíru. Dorazil jsem opět k Beaconu a blízká stanice říká zdravíme. Čistě náhodou, máme tady několik extra dronů a pokud bychom jim dali nějaké palivo, tak bychom mohli udělat možná obchod. Jenomže já palivo potřebuju a drony ne, takže sorry. Další sektor, půjdeme do mírumilovného Zoltánského. O tom, jak je mírumilovný, jsem tuším říkal i minule. Já víme, jak to dopadlo. Tak, já se tady přesednout. Hele, jablko, jestli nemáš notebook, který je starší než 6 let, tak to půjde. Já to hraju na svým. Ten je 5,5 roku starý, úplně bez problémů, úplně v pohodě. Teda teďka to samozřejmě hraju na normálním počítači, ale snad chápeš. Na téhle hře víceméně není nic, co by bylo náročný. Minimálně co se výkonu týče. Půjdeme vrchem, protože tam mám pak víc možností. A narazil jsem tady na nějaké vysílání Zoltánců, kteří říkají Mantisové, jsou tady, prosím! A všechno už zaniklo pouze v rušení a ve střelbě. Takže vy jste Mantisové, jo? Takže co s váma uděláme? Takže první zásah do štítu, druhý zásah do zbraní a pak vám prořízneme úplně všecko. Já jim schválně nechám kyslík, aby měli jistotu, že se neudusí a mohli se jenom smutně koukat na to, jak jim víceméně celá loď jde do kopru. Aspoň doufám. Jop. Nestihli si ani uprnout. Schválně, jestli se vzdají ještě dřív než... Ne? Nevzdají? Dobře. Dochodem, všimli jste si Mantisové a myslím, že tam nebyl žádný Mantis. Nebo jeden minimálně. Maximálně teda. Fajn. 3 paliva, jednoho drona, 27 skrepu a mám na svůj první štít. Jo! Konečně. Konečně vám nebudu lítat úplně bezbraný. Očividně budu, protože na to nemám paliv. Nemám energii. Oh, bože. Našel jsem nějaké asteroidy, které jsou velice bohaté na minerály. A nemám bohužel nic, čím bych je vytěžil. Tak je to se mnou vždycky. Koukneme se tady do nebuly. Mlhovina, pěkně hnusná věc. A ukazuje se, že se tam schovává tadyhle rocká. Jak bychom je přeložili do češtiny? Kameníci? No každopádně schovávají se tam a nelíbí se jim, že jsem je našel. To mají blbý. Mně se taky nelíbí, že jsem je našel. Fakt jako ostrostřelec. Jasně, samozřejmě, řezej to zrovna ve chvíli, kdy mají štíty. Genius, fakt. Štěstí rakety, wow. Raketa štítem mým nepronikne, ale očividně ho pořádně pocuchala. To zvládnu. Tak, teďka odříznu a konec.
Mám jít, no jo, mám jít do obchodu a prodat toho drona, to je skvělá nabídka. Nabídka, skvělá myšlenka. Takže loď se mě snaží překecet, abych si místo toho radši vzal dvě paliva, dvě rakety a 13 skrepů místo jejich životů, ale ne, ne, ne. Já neberu vaše vzdávání. Neměli jste mě vůbec napadat. Tak. No, prosím. Přesně takovýhle výsledek jsem čekal, dostal jsem jedno palivo, jednoho drona a 25 skrepů, což je pro mě mnohem lepší. Takže teďka obchod, ne, distress signál. Na obchod ještě narazím, distressy jsou ovšem zajímavější. Distress signál přichází z malé vesmírné stanice, která obíhá neobydlenou planetu. Jejich satelitní obranný systém se bohužel trochu zcvoknul a střílí po vlastní opravářské grupě. Hledají nějakou pomoc, aby jsme to buď opravili, nebo zničili, nebo vypli. Ale víte, co vypínání většinou moc nefunguje. Takže jim přislíbím pomoc a moje jonové zbraně můžou vyředit jejich obranný systém. Co jsem udělal? Opravářská grupa to spravila a pak mi hrozně moc poděkovali a dali mi ty se předali, jedno palivo, jednoho drona a 36 skrepů. Což pro mě znamená tohleto. Jo, konečně mám štít. Konečně mám štít, konečně mám dokonce i plné motory. Tak to má být. A odskočíme si teda do toho obchodu, jak se můžu dostat? Dostanu se do nějak... Ne, kašlu na obchod. Místo toho zase další vetřelci na palubě. Mantisové mě začínají pěkně dožírat, parchanti. Tak. Já se jim nebudu vyhýbat, já prostě přiběhnu ke dveřím, abych měl trochu lepší dveře. Teďka jim střelíme do štítu, střelíme jim do zbraní, přeřízneme jako úplně takhle. A zatím kordu si vydrž, kluku, vydrž to tam. Tak jo, prchám sem a počkám si na ně, až se udusí. Což možná někdy přijde. Jako uznávám, mantisové jsou docela drsňáci, minimálně co se bojování týče, ale ne. Nejsou tak drsní, abych umřel. To teda ne, přátelé. Tak, a kdo tady bude mrtvá kudlanka? Je to jenom otázka několika vteřin. Tak, fajn. Loď explodovala a zanechala po sobě několik různých zajímavých věcí, jakožto třeba jedno palivo, dvě rakety a 23 skrepů. Tak, mantíku. Tak, pěkně do svých domečků. A jdeme dále. Obchod, vida. Tady je. Už tu mám panáčko, můžeme poslat mantise? Příště. Tak a narazil jsem na obchod, který vedou mantisové přímo. Tak, prodáme drona za 32. A můžeme si koupit teleporter posádky, což mi bohužel teďka aktuálně pořád ještě k ničemu. Hackovací systém. To je ale ošklivý mantis. No. To je taková hnusná držka. Já si místo toho opravím radši loď, zakoupím si palivo, protože znám to, palivo dochází velmi často a velmi rádo. Já o tom mantisovi docela přemýšlím. Protože já bych docela rád naloďoval jejich vlastní lodě. S mantisama to jde lépe. Dobře. Budu toho litovat později, teďka vemu mantise pošleme semhle. Můžeme poslat k těm štítům. Abych už... No jo.
už je u štítu, už se tam hraje Pac-Mana. Tak jo, to bude můj štítový Mantis a skáčeme dále. Skáčeme směrem k exitu. Ještě ne, ještě tady prokoukneme ty nebuly. První, co pak je tady zajímavého? Narazil jsem na opuštěnou planetu, která se tam jen tak vžžum letí vesmírem. A na její povrchu je obrovský monolit, který je viditelný dokonce i z takové dálky, jako já jsem ve vesmíru, že jo, pouhopouhým okem. Zoltánští starší říkají... Hells you from... Ne, zdraví mě, zoltánští starší, o. Prý jsem narazil na velké oko. Podívej se do jeho hlubin a... And receive your just desserts. To asi neříká, že dostanu nějaký desert. Asi říká, že dostanu to, co si zasloužím. Tak uvidíme. Zasloužil jsem si Healing Burst. Your mission has brought you great battles and great losses. Dobře, takže jsem dostal zbraň, která mě léčí. Tak, tak jo. Všem nesmím zapomenout na to, že je to léčivá zbraň a nesmím s ní střílet po nepřátelích. Letíme dále. Mimochodem, tady do tohohle toho nového FTLka psal některé věci Chris Avellone, tohle možná byla jedna z nich. On je takový míromilovný tvor. Se svými senzory dole jsem strávil velkou část koukání z okna, protože nic jiného tam nebylo. Až na exit. Křupe mi páteř. Jo. Jestli už jsem fakt starý, nebo co? Takže taky nic, je to nuda, letíme dále. Pozor, jsem už ve třetím sektoru od startu. Tak daleko jsem se dneska ještě nedostal. Navštívil jsem NG Space. Distress signál, obchod. Distress signál, samozřejmě s 9 skrepem nemůžu udělat stejně vůbec nic. Přiletěl jsem k nějakému malému asteroidovému pásu. A našel jsem tam malou loď, která se snaží proletět skrz to pásmo, takže jim nabídnu asistenci. A oni mi odpověděli, pomoc, naše štíty jsou dole a už dlouho nevydrží. To je v pohodě, protože já jsem Zoltán a mám své super štíty. Asi ne tak super, jak jsem čekal. Ha, tak jsem to nestihl. Očividně minutu ticha pro ubohé civilní plavidlo, ale aspoň jsem pak z nich získal těch 18 skrepů, takže je to vlastně dobré. Tak a další distress, a tam bude co? Distress signál is coming from a small space station. Takže je zase nějaká malá vesmírná stanice, která létá kolem neobydlené planety. Jejich satelitní obranný systém už zase se zbláznil. To je nějaká viróza. Dobře, pomůžeme, vystřelíme tam jony, všechno to opraví, je to prostě úplně v cajku, řeknu tyjo díky a dej mi jednu raketu, jednoho drona, 48 skrepů a mám takový pocit, že předtím, když ještě než byla tato Advanced edice, tak se tam ty události neopakovaly tak často. Což mě teda trošku štve. No nic, letíme dále, letíme k obchodu. A tady si můžeme koupit různé věci, můžeme si tady koupit Laser Charger, která umí střílet několikrát. Velmi pěkná věc. To jsou vážně pěkné věci tohleto. Jsou různé lasery, které tenhle střílí 3 střely, nebo kolik? Multiple 4 střely naraz. Wow. Tenhle střídá se hodně rychle a postupně se mu zkracuje doba nabíjení. Ale, co je tohleto? Crew get fully healed by teleportation, life form, even when sectors don't function, blablabla. Tohleto si asi vemu. Ne, nepotřebuju drony. A zase bych je mohl prodávat. Mimochodem, Reconstructive Teleport je novinka. Lifeform Scanner, myslím, že tam už byl i v té předchozí verzi.
Mám něco k prodeji? Nemám nic. Tady tohle to prodám, to je mi úplně na nic prostě. Stejně nebudu střílet po svý lodi léčivý paprsky, to je nesmysl. Místo toho se opravím na úplný maximum a... Tak, a to asi stačí, jak kašlu na to. Nebudu kupovat nic dalšího. Skany odhalily opět nějaké asteroidy, nějaké asteroidové pole. A zdá se, že bych tam mohl zkusit najít nějaké materiály. Fajn, jdeme na to. A místo toho jsem na asteroid, který narazil do mého štítu, prošel jim jako máslem, což nechápu absolutně jak, a zničil mi můj loď. Díky. Fakt, díky. To není možný, tohle to fakt není možný. To se může stát jenom mně. A vůbec. Jsem. Samozřejmě, že mi hoří kyslík. A jak uhasíme kyslík? Protože jsem génius, tak ho uhasím tak, že i ostatní kyslík vypustím do vesmíru. A tady jenom teďka smutně sleduju to čísílko, jak tam pomalinku klesá. Teďka sleduju, jak Kohenatovi klesá zdraví. Zeměně všem tady klesá zdraví. Tohle nedopadne dobře. A bude další úžasná plavba. By to mohlo naskočit, ne? Kordusy? Ne? Seru na to! Konec. Děkuji, že jste sledovali tenhle stream, seru na to. Dobrou noc a nasrat!